Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause? V žádném případě nikam nejdu. Rozhodně ne za surikatama. A co nakonec vás přesvědčilo se mít? No, přesvědčilo mě to, že trošku občas tenhle pořad sledujem, že sem chodí fajn lidi a že asi, když tady bude příjemný kolektiv lidí, který bude mít pochopení pro surikatí nápady, takže by to mohlo fungovat. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát kolem? Vůbec ne, ale myslím, že to určitě nějak zvládneme. Kdybyste si role vyměnili, je něco, na co vy byste se chtěla zeptat Jana Krause? Určitě možná, možná ano. Určitě bych se zeptala na jeho vztah ke zvířatům. A tak dále, teď mě úplně nic moc nenapadá. To by muselo vyplynout z kontextu. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trém? Vůbec ne, protože se surikatkama chodíme na přednášky, chodíme od školek po střední školy, chodíme do domovů seniorů, takže člověk musí být v klidu kvůli těm zvířatům, protože kdyby byl nervózní von, tak to s nima nebude fungovat. Tak jo, děkuju moc za odpovědi a přeji příjemný večer, ať se vydaří. Děkuju.